to, co mám natočený doma na kahánku, takže brácho, potřebujeme další role, potřebujeme na hip-hop camp další mory, potřebujeme cigávy, potřebujeme ty čuráky, který si myslí, že pracují na poli. Burde. Máme rádi cigávy, protože cigáni jsou nejlepší. Sereme na back MCs. Sereme na back MCs. Matos tady není, proto oholíme se my, proto uvidíme MCs, který myslí, že jsou dobrý, ale nejsou, protože my máme rádi pohovor gejšou. Gejša není gay, gejša není MC gay. Takže pochop to. Máš jaký rok? Bentek, kufru. Já jsem ten, který ukáže kafru. Máme v píči všechny. Hlavně moje mátě, já jsem ten, který ti ukáže korobu. Hej, nevíš. Třetí porod od spoda. Máme papírek. Stop freestyle.